Je to Talian Mid nejspíš. Je zde dobrý do Talii? Je výborný. Proč ne? Čau, aj vínko, kočičko, ty jsi taková kočička, miminko, malin. Stop it. Jo, aj vy, ty chceš pozdravit nás? No, nic se zrovna. O, moment, možná to je Talia Jungle a Pantheon Mid. Tak to jsem dostal pojebáno. Jelikož Pantheon je counter. Ne, je to Seraphin Mid. Jeb, je to Seraphin. O, to je holka. Půjde se na ty čempy. Nami, Janna, Lulu, Lux, Ari, Karva, Soraka, Seraphin, Yumi. Okay, free win. Ahoj, Danko. Timr z České republiky. To je holka proti mně. Není šance, abych prodal proti holce, ne, kámo. Čili, kolik mě ujebala na to jedno kvéčko? Jebe, to je špína. Nice. Kivirám na CS Verve. Podle bych hrál na komboči. Oh my god. No a furt ten heal. Ježiš, to je píčovský champ, to je Seraphin, kámo. An enemy has been slain. Nice. Okay, to je huge, kámo, no flash. Ještě budu myslet TP. Huge. Já tady cvaknu Dirk, ale pak budu stavit je Hydru. Level 6, kámo, ona nemá. A je teďka potom nemůžu, kámo, divenout, actually. Připravte si pak čompy. Triple shuriken. Triple shuriken do hlavy, kámo. Ale největší výraz toho je to, že jsem zapla. Díky za goldy z First Strike'u. Pozor. Psycho. Oh my god. Můžu mít kámo skoro celou hydru. 289. Vypadá taká vejvka. Když se nastakovat hydru, než fightit. Ne! Close. Mě myslela TP. Já jsem maxu Ečka, blbec. Jako tohle. Dostávám Kempos. Your team has destroyed a turret. Enemy killing spree.
O můj bože, ten moment! Houle. Je další Goldos. Level 11, proto na pátého, no, ten pátého bude velký problém pro mě. Oh. Já myslím, kámo, kdyby nefešnul, tak ho ještě zabiju, bych trefil to koječko. Ajajaj. Jdu. No. Nice. Oh, kdyby se to kvěčko, kdyby se to kvěčko hodilo. Close. Jdu. Nevím, kámo. Na to nemám odpověď. Zauď ho! O můj bože! To bylo vůbec špatný, kámo! A my je barona! Good job, team! Co je to? Pantheon, no, I'm like point fix CC. Ne, popravdě, já jsem myslel, že už je Pantheon mrtvej. Tak já mám se teserilu. Ne, ale možná mrtvá. Ne, kurva. Počkat. Já něco mám postavit, kámo. Jako poslední item. Možná G item, agora. Ne, prostě kámo, prostě! Ha, kurva, já to nechápu, ten klid nechápe, že když on chcípne, tak se nic nestane, kámo, nic, absolutně nic. Už je kámo, pryč. Parnos. Tady, tady, tady! Nice. Nice. Nice! Good job. Budu vůbec potřebovat to GA, kámo? Black Cleaver, oni nemají žádný tanky, kámo. A co jim je k hovnu?
Mám kámo 34 sekund kula na ultu, nepotřebuji menší. Nemám energii, kupíčo! Oh, nice. Nice. Rush this shit! Já si prodám boty, kámo, teďka. Dobrý timing. GG. Nevěřím, kámo. Ty se vyhráli, kurva. Můžete nasadit jednu víru? Ok, jak to je ten turnaj? Už se hraje? Už se hraje dávno! A vyhrávají Němci. Doukáme to chat.